Jedním z velmi důležitých faktorů při návratu po zranění ACL tak je síla extenzoru kolene, lidově řečeno síla quadricepsů, a samozřejmě můžeš přemýšlet nad tím, jakým způsobem se k této síle co nejsnáze, nejrychleji, bezbolestně dostat. A jedním z témat, nebo jedním ze cviků, které tě možná napadnou, tak jsou předkopy, které mají často špatnou reputaci a spousta doktorů, fyzioterapeutů, trenérů od nich odrazuje své svěřence. Každopádně my se spolu podíváme na to, jak s nimi pracovat, pokud je chceme využít, proč s nimi pracovat a čeho můžeme díky nim dosáhnout. Nicméně si ukážeme i na to, jaká jsou úskalí a na co si dávat pozor primárně v brzkých fázích rehabilitace ACL. V rámci rehabilitace ACL zpravidla pracujeme se cviky, které jsou v takzvaném uzavřeném řetězci, se kterými můžeme pracovat relativně dlouho v rámci našeho návratu. Nicméně právě předkopávání patří ke cvikům, které se nachází v takzvaném otevřeném řetězci. Jedná se o cvik izolovaný, který dokáže velmi dobře izolovat quadriceps a dokáže také strašně dobře podpořit silový nárůst této svalové skupiny. Můžeme si to ukázat na studii, která pracovala se 2 skupinami, které začaly s tréninkem v uzavřeném řetězci po ACL. Nicméně první skupina začala už po měsíci od operace se cviky v otevřeném řetězci, zatímco druhá skupina se držela po celou dobu rehabilitace v uzavřeném řetězci. Tyto 2 skupiny byly následně testovány po 3 měsících a po 6 měsících od zahájení této intervence, kdy se ukázalo, že skupina, která prováděla předkopy a i zakopávání na přístroji, na stroji, tak byla schopna zvýšit výrazně více svou svalovou sílu v porovnání se skupinou, která pracovala pouze v uzavřeném řetězci, a to jak ve 3 měsících, tak v 6 měsících po zahájení intervence. Co to znamená do praxe? Tak je to, že pokud máme takto vysoký benefit v rámci zvýšení síly quadricepsu, může se to krásně propsat do síly, kterou máme při běhu, kterou máme při dopadech, při odrazech. Může se to pozitivně projevit na tom, jak jsme schopni v pozdějších fázích měnit směry, ale stejně tak v té brzké fázi, jak jsme schopni dřepovat, jak jsme schopni rozkládat váhu, jakou máme vlastně bolestivost v oblasti kolem toho kolena. Co je u předkopu potřeba zmínit, tak je to, že máte různé stupně extenze nebo flexe v koleni, které kladou různé nároky na patelofemorální kloub a stejně tak i na ten štěp, který po ACL máte nově vlastně vložený nebo sešitý. V rámci těch stupňů, s kterými můžeme pracovat, tak můžeme být relativně v klidu v rozmezí 90 až 45 stupňů, kdy jsme schopni relativně brzy pracovat, ať už takhle v omezeném rozsahu, případně s výdržemi v těch různých pozicích. Co se týká té finální pozice, to znamená propnutí kolena, a dejme tomu, že propnutí je 0 stupňů, tak 0 až nějakých 40 stupňů flexe, tak to může být minimálně v brzkých fázích takové rozmezí, kterému se chceme vyhýbat, co se týká vyššího zatěžování. To znamená, pokud chceme pracovat s nějakou vyšší externí zátěží, tak v té první fázi rehabky pracujeme spíše v tom rozsahu těch 90 až 45 stupňů, zatímco tu druhou část toho rozsahu buď zatěžujeme s velmi nízkým zatížením, respektive třeba jenom s vlastní váhou, a nicméně se tam postupně dostáváme, čím jsme dále v té rehabce. Nicméně pokud se jedná o cviky, které jsou prováděny s vyššími nároky na brzdné síly, případně s vyššími nároky na maximální sílu a chceme pracovat poblíž té extenze, tak s těmi bych počkal až do nějakého 5. měsíce po té operaci. Takže není předkop jako předkop, stejně tak jako není dřep jako dřep. Máme různé variace, různé úhly, s kterými můžeme pracovat. Nicméně nedá se paušálně říct, že by ten cvik byl špatný, spíše naopak, je skvělý v rámci té rehabky, jenom musíme znát i ty nevýhody, které může přinést. To znamená, pokud příliš brzy pracujeme v té plné extenzi, riskujeme ztrátu toho štěpu, riskujeme taky bolesti v oblasti kolene, což je něco, čemu se chceme vyhnout v té brzké fázi, takže proto se spíš nabízí pracovat v té zkrácenější pozici. Stejně tak musíme brát v potaz ale i ten typ štěpu, který tam máme, to znamená, pokud máme štěp z quadricepsu například, tak s tím předkopem si budeme muset o něco více počkat, než kdyby jsme měli štěp například z hamstringu. Takže vstupuje do toho spoustu faktorů, každopádně
literatura nám ukazuje, že právě práce v tom otevřeném řetězci, v předkopu, který je izolovaný, kde prostě se dá se říct, uhnout z té dráhy toho pohybu a ten sval musí pracovat pod zatížením, tak je skvělý v rámci dávky, v rámci budování kapacity, budování síly, budování hypertrofie. Takže je to určitě cvik, který by si měl najít místo i do tvého tréninku, jenom se zamyslet nad tím, v jakých úhlech, v jakých rozsazích ho budu provádět a s jakým zatížením. V této studii bylo krásně vidět, že subjekty, které prováděly tento cvik v otevřeném řetězci, to znamená předkop, tak byli schopni se po těch 3 měsících tréninku dostat poblíž hodnoty 2 Nm na kilo při testování, což je hodnota, která by vás asi měla pouštět zpátky do například běžecké aktivity nebo do nějakých základních dopadových a odrazových prvků, zatímco skupina, která měla jenom ten uzavřený řetězec, tak byla na míle daleko, ta pracovala s nějakými 0,8 Nm na kilo, což je velmi nízká hodnota a v podstatě je to strašně nebezpečná hodnota pro to, aby sportovec v této fázi začal s jakýmkoliv běžeckým tréninkem, případně s odrazy a dopady. Pokud tě zajímají návraty po zranění, tak tě chci pozvat do své bezplatné skupiny na Schoolu, kde najdeš nová videa, nové grafy, nové studie a můžeš sdílet svoje poznatky s dalšími trenéry nebo s dalšími sportovci. Odkaz najdeš pod videem a přidej se k nám, těším se na tebe.